Ahoj, vítej zpátky na mém kanále u videa, ve kterém zmaluju svůj skicák. Slyšel jsi správně, zmaluju. Odhlasovali jste si to na Instagramu, tak to tady máte. Pomocí těchto dvou fixů proměním svůj obyčejný skicák na něco extra special, takže vlastně může skončit s něčím podobným jako já. Dneska budu používat pomůcky od Molotov, které vytahuji poprvé od srpna, kdy mi dorazily, a podrobím je prvnímu pořádnému testu. Rozhoduju se mezi 5 pastelovými barvami, protože pro pastelové barvy žiju, a stříbrnými Liquid Chrome Fixy. Můj skicák je taky úplně nový, dostala jsem ho na Vánoce a je to úplně obyčejný blok z malého papírnictví s černým přebalem a ohyznou samolepkou vepředu, která musela okamžitě pryč. Beru do ruky tušku a črtám si, co vlastně chci, aby na přebalu bylo napsáno. Potřebujeme to nějak oživit a zosobnit, takže pro nápad nejdu daleko a píšu své jméno. Pro toho, kdo to nemůže přečíst. Potom upravuju velké písmeno J na trošku odlišný styl a obtáhnu písmena na faux calligraphy, protože to je to, čeho chci dneska dosáhnout. Ale jen falešnou kaligrafií psané slovo je příliš jednoduché a proto se rozhoduju celý návrh invertovat. A co je ta inverze, ptáš se? To pro můj skicák znamená, že bude podroben mnohem větším strastem, než se původně zdálo, a moje ruka zase dalšímu kreslení. Nenapíšu totiž slovo klasicky, jak bych udělala při falešné kaligrafii, ale obkreslím předkreslené linky slova všude dokola velmi natěsno, až z celého obalu bude vykukovat pouze slovo sestavené z prázdných míst. To zabralo dost dlouho na vysvětlení, takže ještě jednou ve zkratce. Místo toho, abych písmena napsala, vyhýbám se jim a kreslím všude jinde. A úplně obyčejné lístky mi budou pomocníky. Nejprve beru do ruky větší 4mm chromový fix na zaplnění místa. Lístky kreslím víceméně bez většího ladu a skladu, jen se vyhýbám písmenům. Po chvíli ale zjišťuji, že stále opakující se listy by byly opravdu hodně nudné, a proto přidávám variaci dalších, kde třeba schválně vynechávám jejich střed a pak ještě přikresluji celé větvičky s listím, podobně jako u mého návrhu potisku na plátěnku. Po chvilce přehazuju fix na jeho menšího bráchu, beru do ruky milimetrový fix a zanedlouho to konečně začne nějak vypadat. Kreslím teď mnohem drobnější lístky a doplňuji je taky o tečky a prázdná kolečka různých velikostí všude tam, a kde je místo a potřebuju ho zaplnit. A už se nám tady vylouplo první z písmen a nevadí, pokud se někde spleteš, protože to v tomto rozsahu nepůjde na první pohled vidět. Případně vždy můžeš třeba daný lístek nebo tečku zvětšit a udělat vše pro maskování. Dávej si taky pozor na to, aby s rukou nezůstal na ještě mokré barvě. Právě proto ve videu tolikrát skicák otáčím. Během kreslení taky přicházím na to, že je třeba docela často kontrolovat, zda má fix dostatečný flow, tedy jestli barva teče tak, jak má, protože po prvotním napumpování teče a kreslí stále, ale výsledek se liší v závislosti na tom, jak moc barvy z něj vytéká, protože tento fix od Molotov je unikátní právě svým chromovým efektem. Není to jen obyčejná stříbrná barva, ale jak uvidíš na konci videa, náplň je hustá a odráží světlo. Leskne se do té míry, že se v něm odráží i předměty. Takže pokud Liquid Chrome máš také, ujisti se, že často protřepeš a propumpuješ, ať se dostaneš k tomu nejlepšímu, co uvnitř má. Ale v průběhu tohoto mého mini projektu jsem zjistila, že Molotov Liquid Chrome s papírem nebo možná s touto tvrdší lepenkou nereaguje tak pěkně, jako reaguje s jinými povrchy. Protože pumpuju, co to dá, a papír jakoby všechnu tu chromovanou nádheru vsákne. Takže jakmile vše zaschne, přejíždím všechny listy ještě jednou vrstvou a to už odpovídá výsledku, který jsem očekávala.
No a tady jsem zjistila, že je spousta volného místa, které by mi trvalo roky vyplnit malý fixem, a proto na chvilku zase používám ten větší na doplnění velkých listů a pak zase jsem zpátky u malého. Tečky, kolečka, větší puntíky a větší kolečka, pak zase listy, lístky, listové a větvičky, a až ti z toho začne hrabat, tak zjistí, že jsi u konce. Jediná věc, které lituju, je ta propadá nálepka, kterou se mi nepovedlo pěkně sloupnout a zůstal tam po ní ten zpropadený zbytek lepidla, přes které mi nešlo pěkně kreslit a na výsledku to bohužel jde docela znát. Nicméně s výsledkem jsem spokojená, můj skicák dostal krásný nový look a ty se můžeš podívat, jak to vlastně dopadlo. Request my chariot to get ya. The door's open. Take that high road and hop in. Open up. Pokud jsi z video aspoň trošku užil, hoď mi dolů komentář, případně dej odběr mému kanálu, nebo mě sleduj na Instagramu, dej like mému facebookovému účtu, a nebo mě navštiv na mém webu, na Flairu, na T-shoku, jsem prostě všude pod přezdívkou Julie Lee Griffey. A já se na tebe budu těšit zase příště.